Čusí, dneska jsem šupryka, z Magic Craftu Smaky. Čusík. Tady si můžete za mnou všimnout, tady jsem měl takovou menší klec od Maky, protože jsem chvilku nic tady nedělal, tak ona mi tady zavřela. Teď to tady ničí, jsme tak jeden. Jsi mi tam překážela, nemohla jsem dál stavět, tak jsem tě tam zakopala. Díš jenom chviličku. No a dneska lidi teda konečně budeme nějaký zase další questíky dělat kvůli tomu, protože Maky teda chce tady zase nějak začít jako stavět, můžete si to už jenom tady činit furt stavět. A já jsem si všiml, že máme nějaký quest, tady v těch questbook, quest knize, na to, že si můžeme udělat nějakou hůlku na stavění, takže to by mě celkem reálně zajímalo, jako co sakra jako bude. Vlastně dělá se to pomocí takzvaného Magic Woodu a vlastně potřebujeme na to akorát jakože bookshelf a gold ingot. Gold ingotu máme habaděj, ale vlastně mi napadlo, že vlastně máme tady ten shop. Bookshelf tam není. Takže bookshelf tam nenajdeme, to je docela špatný. Takže si bookshelfy budeme muset bohužel udělat, Maky. Okay. Dva potřebujeme přesně, takže potřebujeme docela dost toho sugar caneu. Takže viděla jsem ho dole. Jo, tamhle nějaký malej, málo ho tam je. A tak ho tam, když tak hned to rozsaď, jakoby jestli ti zbyde něco. No, já si myslím, že spíš zatím asi ne, ale já půjdu, když tak tamhle ještě pláž, tak já se tam určitě půjdu ještě dneska kouknout, ale ještě dneska předtím, než teda vůbec někam půjdem, tak konečně lidi bych chtěl udělat teda ty baťušky, jo, ty bychom teda mohli udělat, protože už máme docela dost toho silku, máme docela dost i té kůže, takže bychom to rovnou mohli udělat. Já myslím, že musím teďko kouknout, jak se to přesně zase dělá, protože vůbec reálně teďko nevím, jak se to teda craftilo. Tady máme teda ten backpack. Potřebujeme teda ten tent leather. A ten se dělá z leather a dvou těch stringů, jasně. Co? Jenom jsem si tady vzpomněla, jak tady někdo mluvil o něčem jiném předtím. No, lidi, já jsem místo toho, abych říkal, že string, tak jsem říkal silk, když jsme předtím to tady nenatáčeli, jo? Když jsme to tady hledali a já opět, VTF, proč zrovna tohleto? Jo, já, a já, cože to chceš? A však, no, to, co dělají pavouci, já, co? No, takže, třičku jako dementi, no. Dobrý. My, vaše. Dementi, oba. Ne. Ale ano. Ne. No dobrý, hele, takže teď necháme tohleto. Já zatím asi udělám teda jenom jeden backpack, jestli to nevadí. Jo, bude pro mě, dík. Ne. Jo. Co jsi tak chtěl říct? Nic. Ne, počkej, raz, dva, dobrý. Mám ještě 6, no tak či tak to stejně furt vyzbyde na jednoho jenom. No dobře. Bohužel prostě. Já se obětuju. Budu muset sebrat ještě někde nějaký ten string, ale já vím, že tady ještě někde byl nějaký menší dungeon. Nebo někde jsem tady prostě viděl string ještě. Tamhle možná, nebo. Jo, no právě. Tamhle, je takový ten barák a pak ještě jsem něco viděla tamhle. Já vím, že prostě ten string byl u toho přímo, jo. Možná jestli tady u toho baráku. A nebo ještě tamhle ty stromy. Jo. Tam někdy jsou ty malý pavouci pod tím. Ale někdy, ne asi tady u nás. Možná u těch pavouků tady, bo já nevím, já vím, že jsem to tady někde viděl, ještě jsem se na to teďku momentálně vzpomněl, že by to tady teda někde mohlo být, ale spíš to jako momentálně nevidím. Jinak jsem zkoušel lidi rozkraftit tu vlnu a bohužel v tomto modpacku to teda bohužel nejde. Takže nemůžeme mít jakoby z vlny víc těch stringů, bohužel to nefunguje, což je velká škoda. Už má tam nějaká sopka, mě přijde, WTF. Jo, tam vzadu na levo ode mě. Za to vodou. Za vodou? No. Tam za vodou, voda, kusí. Já jsem úplně někde jinde, víš. Aha. Taký to, Maky, ale já jsem úplně v řití, jako někde jinde, jo. Tak přímo tam, jako kde bude ten náš východ, jako od baráčku, tak tam je taky něco takovýho. Tak jestli jsi nešel tím směrem. Ne. Dobře. Dobrý, já jdu za tebou. Nicméně, už se mi to tady teda nějak vypálilo, takže mám 7 tíhletý tent leather. Tak se rovnou vyspím, dík. Ježišmarja, to je furt nemůžu. Tohle to bych měl.
A hodím tady teda, koukám, že máme i iron a podobně, ten bych mohl taky teda nechat vypálit, aby jsme měli to by víc dobrý, ironu, ticho, makino, jako. A rovnou se za chvíli kouknu, jak se teda se dál kraftí, protože tohoto už máme hotový a teďko potřebujeme teda samozřejmě čestku a další 4 stringy, což je pěkně na prd právě, protože my jich máme jenom 6, takže to nemůžu právě udělat ani jako pro oba dva, víš co. No, stačí pro jedno, víc no, mi to říkala. No, právě pro mě, no. Jo? No. V pohodě, tak jo? Dobrý, já jsem očekával nějaký protest. Ne, víš? V pohodě. Jsi prostě chemtivý, já to jsem si už zvykla. Jo, ale taky. Dobrý, jak já udělám tu čestku, udělám rovnou teda 2, ať to máme připravený, tak potom, když potom získáme teda nějaký ten string. Takhle sem, jenom 1, ježišmarja. 1, 2, 3, 4, já doufám, že jsem to teda udělal správně a rovnou ty stringy. No, udělal si to úplně naopak, dobře. Prostě klasika, jo. Takhle to obtočíme a jednu tuhletu. A máme to tady, backpack, parádička. Ten backpack si hodím asi sem, takhle do tohohle. Jo, si mi udělali nějaký ty. Mana, spells, obelisk, cože? No dobře, no docela dost místa tam mám, takže rovnou tam můžu asi naházet nějaký věci. Což by se celkem asi hodilo, možná třeba i jídlo bych tam mohl hodit. Aha. Protože to možná jste viděli teda minule u Makiny v jejím videíku, kde já jsem tady teda sbíral strašně moc jídla. Jsem toho nazbíral jak hovado. Jo, máš to když tak u mě ve česce. Jo, až Makina vlastně řekla, že Václave, už to přestaň brát. Viď? Jo. Takže jo, mám toho jídla docela dost. Tak super, máme zásoby. Sice jako asi je ani nepotřebujeme, když tady máme všude samý ty ovocní stromy, ale dobře. To je pravda, no. Ale tak nema. Ok, hele, tak já mám teda iron sword, hele, tak já teda se jdu kouknout po nějakým tom... Já jsem se dědečko lekl. Se mi dneska teďko stalo to, že... Jo, říkáme ten string, paráda. Dneska se nám stalo, že my jsme chtěli natáčet a najednou se nám mi to seklo, ten Minecraft, a úplně totálně... To crashlo. A já říkám, super, super, jako parádička. No a teďko se mi to teďko taky seklo, říkal jsem si, super, ty, tak znova to teďko už jako budu asi ukončovat, nebo já nevím. Ale dobrý, no, hele, já vezmu teda nějaký ten string, který teďko nějaký se mi teda podařilo nabrat. Dobře. Docela dost, z něho jde. Počkej, nej to maky ten, nej to ten silkovej strom. A kde seš? No tady teďko dole, já jsem to bral ze stromu, víš. A mám z něho 12 stringů. Jo, tamhle seš. Jako je možné, že nám z tohohle bude růst asi ještě ten string. A jaký tenhle strom? Tenhle, tady ten u mě. Aha. A to zvláštní. Není klasický Oakwood? No je to Oakwood, ale prostě aha, jsem z něho bral string, víš co? Okej. Okay. Vypadá jako celkem zvláštní, ale dobrý, tak aspoň tím pádem tobě ho můžu rovnou udělat. Jak což... můžeš sakra brát ze stromu string? No... Podívej se pak na video, prosím tě, jo. Dobře. Uvidíš to sama. Dobře. Já se tady najím nějakých ořechů a jdu rychle potom... chápeme se. Potom sugar caneu. Měl by se možná asi vypnout zase to skákání, protože už mi asi ten autojump jako štve. To je vždycky nejhorší, když máte ten autojump. To je taková blbost. Proč to přidávali? Já jsem si konečně na něj nějak zvykla. Jo. No dobře, já teda jako furt jsem si do něj, na něj nezvyknul, teda nikdy v životě si asi ani nevšipnu. Hele, Maky, máme tady ty vodní koníky. Máme jich tady celkem dost. No, taky nevyplaš. No, nebudu, nebo je vodě furt plavou jak dementi. No, jasný. A jinak mám teda koukám, že, co to je? To skáče ve vodě, co to je? Jasný, takže Markéta si tady prostě staví jak ta blbka a Václav tady proskoumává. No tak já jdu sebrat tady ten, no, sugar cane, boha. Pohodě. Já se ti snažím ho získat prostě, no, takže buď ráda. Dobře. Ne, nejseš ráda? Ne. No, já vím, no. Ne, já se prostě snažím teďko ten sugarky někde nahrabat, aby jsme teda mohli Maky udělat nějakou tu tyčku nastavení. No tak hlavně nějaký vem i domů, aby jsme si mohli tady zasadit. No, pokud se to podaří. Ty ale Maky tady žádný není. No tak musíš hledat. To je pevřití tohleto, hlavně že tady jsou upíři, že jo, zase, že to je fakt paráda. No, jako mám toho 8. Reálně nevím, kolik je to na ten bookshelf, kolik potřebuji na bookshelf.
Kolik potřebuji maky na bookshelf? Tak já to mám vědět. Potřebuji 3 knížky a na knížku potřebuji 3 papíry. A na jeden papír potřebuji 3 sugarcany. Tak to asi ryb. Teda na 3 papíry potřebuji 3 sugarcany. Ano. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva. Takže potřebuji jeden podělaný sugarcane, i když teda ten by tam... Ale to je, počkej, to bude na jeden bookshelf. Tak já jdu hledat s tebou, jo? Tak já jdu zase na druhou stranu někam. Trošičku jako ryb, no. Myslím si, že to momentální chvíli zatím teďko nedáváme. Mám tady teda nějaký další sugarcane, konečně se teďko něco... WTF? Já jsem se k tomu sugar... Ty najdeš všechno a já najdu jenom 2 průrvy. Obří průrvy. Já jsem se nějaký k tomu sugarcaneu přiblížil a on zmizel. Ale string, fakt že jo, tady je normálně fakt jako oku, který dává stringy. Viď? Viď? Právě, no jako... Jo, vem to a právě až to je zvláštní, jako proč, jako... Tak, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři... Ještě ale potřebuji... já jsem ho zničila. Hele, 2 sugarcany. Maky, 2 sugarcany. Už jenom. Jo, dobře, stále nevím. Jinak ty stringy jsem vzít nemohla, protože ještě nebyly vyrostlý. Nebyly vyrostlý. Dobře. Upíři. Už zase? Jo. Počkej, co je to tady? Proč mě přijde, že jsem našel momentálně diamant v písku? Hele, my jsme taky našli prej, jak jsme natáčeli ke mně ten díl, tak někdo, viděl jsem pár ne, to času, diamant, to je aquamarine. Tak někdo tam psal nějaký čas, že jsme našli diamant, ale že jsme ho nevzali. No, tady teďko, co jsem teďko sebral, tak to není diamant, ale to je aquamarine. Je možný, že to bylo i tamto, ale psali tam, že to byl diamant. Já bych to spíš typoval, no, že to bude aquamarine, jinak lidi, můžete mi sakra říct, co je tady tohleto? Co to sakra tady jako nějaký strašák, nebo co to je? Já zase. Maky? No. Možná bejt tebou portni se na mě? Ne, ještě ne. Ale teďka jsem u krásného jezera. Proč jsme se nezabydlili tady? Tady je to tak hezký. Ach jo. Jo, aha, pozor, tady je kyklop. Jo. Tady je tak hezká. Ježíš, proč jsme nebydlili tady? Ukáž Maky, no. TP Maky. Že to je hezký. Ale ne, už to tady dělat nebudem. Tam jsem ještě skoro nezačala. Ale jo. Ne. My si to tam předěláme. Dobře, kráva tady s nějakým creeperem na hlavě. Tak já si vezmu pár kytek. Jo, vem si tam cokoliv chceš. Já dám mezi tím teda lomítko home a jdeme lidi udělat nějaký ty bookshelfy, aby jsme udělali teda nějakou tu speciální... No, chápeme se, prostě speciální tyčku nastavení. Nevím reálně, co to teda udělá, protože... A žádnej, hele, sugarcane! No tak ho vem. Beru. Hodí se. Aby jsme si ho rozmnožili. Ale tady je to fakt hodně hezký, ale vůbec nevidím dno toho, jako toho jezera, nebo co to tady je. Jo, takže to bude hodně, hodně hluboký, jo. Hodně, hodně, hodně hluboký. No nic, já jdu taky domů. Jo. Tak, ledru máme hodně, což je fajn. Raz, dva, tři. Tak, 3 knížky a raz, dva, tři. Další 3 knížky. Víš, co mě tak napadá, že bychom si mohli udělat jako... No. Tady někde v blízkosti vodu. Já vím, že vodu máme všude okolo, ale komu by se furt chodilo dolů? No tak si tady někde udělej ten neomezený zdroj. Už jdu na to. Kyblíček. Kyblíček. Ne, tohle to nechci tam dávat, boha. Jo, knížky, tady, tak. Tak, máme 2 bookshelfy. Tak, teďko potřebuju jenom gold. To tady máme dost, což je fajn. A teď to jenom stačí, když to spojíte takhle a máte magic wood. Máte magické dřevo. Nevím, jako v čem je magický, ale... A k čemu ti je magické dřevo? A co teď celou dobu maky dělám? Já nevím. No, mě zase neposlouchala celou dobu. Ne, fakt neposlouchám, sorry. Tu tyčku? Jo, už vím, ježišmarja. Mám to! Vím, ne, celou dobu vím. No jasně, to vím, to vidím, tyjo. Ale, počkej, ale... Jo. Takže o teď stavíš dík? Ne, pojď se podívat. Až vylezu. Vidíte to lidi? A prostě ne. Můžeš rychleji stavět? Nevidím. To je hustý. Ukáž. Jednoduše, já ti to představím. Čekaj, ještě sem dám tu vodu. Já ti to tady ukážu, to je hustý. No. To je fakt hustý. Tak, hele, máš takhle tyčku, jo. A ono se ti ukáže, když namíříš na nějakou stranu toho bloku. Jo, takže to tam zdám. Můžeš položit blok. No, to zdám. Automaticky. A nebo tam položíš 2. No, to zdám. Další 2. 3.
No v pohodě, takhle. Teďka si to rozkopej. Čuž jaký dobří najednou. No super, ale teďka si to dej dopryč. Takže ji chceš? Jo, chci, ale... Jo, bude se ti hodit? Jo. Vlastně jako v podstatě, co si budem, bude se ti hodit na to pokládání třeba té podlahy a podobně, to bude super. To je hustý lidi, to jsem třeba reálně nevěděl, že něco takového vůbec existuje. Je to i v podstatě něco podobný jako World Edit, jako takovej, viď? To nevím, ale znám to, tohle. Jo, dobře, tak Makina to zná, já to neznám, nevadí. Dobrý, tak, jak jsem ti to teďko zničil, já se jdu teďko vyspat. Jo. Tak, bed is too far away. Já ti tady spin. Začínám rozmnožovat tvůj sugar cane. Dobře. Tak, jdu k tobě a tady máš prosím tě tu tvoji tyčku, zároveň získáš podle mě i quest, nebo ne? Ne, já ho dostávám s tebou. Jo, dobře, tak já to teďko tady jenom odkliknu a získal jsem to 50 nějakých těch coinů, nebo co to je. A zároveň se dám odemkli teda, jo, tady ten backpack a tady nahoře, coinů a loot reward, nějaká razorva, cože. Čuž, co jsem dostal. Hele. Ježíš, co to je. Jo. Tak to je na moby. Jo. To je dobrý. To je lidi ne, že ne, ale... Otefe, já jsem to byl daleko... Čím to můžu zničit? Železným pickaxem možná? Ono to... Já nevím, jestli se to ničí nebo ne. Čuž na to. Řekla bych, že ne. Co teď? Což, pardeli. Jako fakt reálně, ale jako fakt, co teď? No, tak to prostě budeš mít, tak na tom budeš spát. Ven. Nebudu na tom spát. Reálně, ale počkej lidi, jak to máme dát pryč. Hej, na tohle dosti lidi budeme muset bohužel asi dát game mode, aby jsme to dali pryč. Já jsem to jenom chtěl zkusit to tady jakhle prostě dát. Když Venda něco zkouší, jak to dopadne. A nebo je možný, že potom třeba potom nějakým diamantovým krumpáčem. No, to asi jo. Já jako reálně nechápu, proč to nejde takhle má jako vykopat, to je docela divný jako. Ale dobrý, ale máme aspoň teda novou věc, která je proti mobům, což je docela fajn. Mhm. Takže to tady se, nemůžu to dát do žádný česky, protože všechny česky jsou plný. Tak si ji vytvoř. Jo, pohodě, vytvořím si no. kolik mám toho silku? 12, jo, tak jo, tak já ti udělám teda taky ten backpack. Dobře. Takhle, ať to teda máš taky... vytvořený a budeš moc mít jako více věcí. A kde seš ty? Tady u stromu, krácím. Jo, jsi tam. Tak já ti ho tady, nechci říct, že vyhodím ti ho tady, jako, ale už to vidím. Jo, vyhoď. Jak toto, jak se ti despavne. No jasný, v pohodě už tam běžím. Jak pej, no jasný, úplně v pohodě, ne? No jasný. Že by se to despavnulo. To není moc jasný, to není moc dobrý. Jak se to oblíká? No, otevři pravým tlačítkem. No jasný, ale já myslím, že si ho oblíknu nějak. Ne, to ne, to se. Ne, škoda. To chceš moc věcí zase. No. Když jo, můžeš si hledat jakoby... Oh, hele! Jak si ho dám na sebe? Jo, no, takhle. No, místo armoru, no, jakoby. Dobře. Teď tak, je taky naprd, že to je fakt jako místo armoru. Ale takhle ne, ještě něco. Já vím dělat. Jak, hele. Bčkem. Ne, dej Ečko, tam máš takovou bublinku vedle sebe. Bublinku vedle se. Jo, už to vidím. A dej si ho tam přímo jako na sebe. Hustý. Počkej, proč jsem ho vyhodila. Možná to taky nefunguje jo, s tím to armorem. Jo, už to mám. Jo, jde to? Dobrý. To je paráda. To je super, že takhle můžeš mít prostě na sebe ten backpack takhle zezadu. To se mi líbí. Dobrý, tak jo, to bychom měli. To bychom měli teda dva hlavní questy, co jsme dneska chtěli udělat. Ale co bychom ještě dál mohli teda udělat, tak... Tady mám něco, že s diamantama, že máme získat 5 diamantů, v podstatě my si je můžeme koupit, ale to se mi moc jako nechce. Ale, OK, mám tady quest, který se jmenuje Best Friends Forever. Máme si, získáme psa Maki. Víš, jak jsme měli pejska v tom Venmaki Craftu? No. Tak, že jsme ho mohli mu házet kostičky a takhle. Jo. Tak to přesně bude mít, akorát potřebujeme 3x kost. Debil. Dobře. Potřebujeme 3x kost mít u sebe. Koukni se do čestky, ale já myslím, že jsem je vyhodila. Mhm, no tak to není moc dobrý. Ale koukni se třeba. Ne. Ne. No. A já ani nemám ani jednu, máš u sebe ty? Ne. Proč bych tak jsme asi měli, jo. Asi jsme tím pádem měli právě kost u sebe, ale měli jsme jenom 2 kosti, takže potřebujeme... Ještě jednu kost někde sehnat, což by si myslím, že by neměl být zase takový problém, protože když bude noc,
tak tady bude docela dost příšer a já bych si měl možná vzít nějaký jídlo, protože slyším moje srdíčko. To je celý naprd vždycky, když máte malý HPčka, tak jak prostě slyšíte to srdce. Já si pamatuju, že u Maky první video z tohohle modpacku, tak Maky to srdce tam je, má slyšet prostě celý video. A já opět, vážně se nemohla jako najíst, jako... Velmi divné to bylo, ty krásu, já si to pamatuju, když jsem to stříhal. Dobrý, tak jo. Stává se. Takže tohle bych měl, kolik máme? Ježíš, má za jakou dobu bude ty kráso ta noc? Tak nebo, chvilku počkáš. Nebo mám dát noc? Ne, chvilku počkáš. Ne. Jo, ne. Kdo si počká, ten se dočká. Já se nikdy nedočkám. Tak máš smůlu. Tak lidi pomalu, ale jestli tady máme teda noc, vidím tady nějaký creepery, ale zatím teda jako nic moc žádnýho skeletona, což je teda pěkně na prd. Nevadím. Jako jestli chceme mít... zase tady udělal ten dimenzionální portál. To se fakt dělá asi evidentně jenom v noci. Asi jo. Ale někdy bych se tam určitě šel kouknout. Ne, upíre, běž do háje. Běž pryč. Kolik má HPček, mamky? Pomoz mi! Neseš. Jdu k tobě. Upír, jde po mně, upír, jde po mně. Hodím po něm vajíčko. Ty běž do háje. Sakra. Ještě po mně jde zombík na slepici. Zapo! Dobrý. Tamhle je upír pod tím, jo? On je pod tím stromem tamhle. Se schovává zmetek, protože tě vidí. Tak... Já ho nevidím, jo, tamhle. No. Už mě vidí, už jde ke mně. Jo. Jasný. Počkej, dej ten embera vyhodím. A je tam ještě holka, upíří. Jo, pozor, jde k tebe. Tady těch upírů asi evidentně bude hodně, my budeme muset asi... Počkej, on se healuje. Jo. Není moc dobrý, když se healuje. He, to děláš okolo mě kolečko nebo co? Trošku. Co to je? Spirit. Jako jeho duše. Vždyť on žádnou nemá. Tamhle máš upíří holku. Já upíří holku nechci. Jde ke mně. Já potřebuji skeletona podělanýho. Aha. Tak hledej. Jakže hledej? Počkej, já ti jdu pomoct ho hledat. Jo, najdi. Rychle. Vidím zombíka. Jenom koukám, jako jakým tím tlačítkem teda můžeš do toho... Jakým tlačítkem můžeš do toho backpacku? Jo, tam má další upír. Makino. Nevím. Bčko. No. Nejde, nefunguje, takže já si ten backpack tam dávat nebudu, jde pěkně na prd. Nevím, vidím Tamhle skeleton, na druhé straně. Kde? Tamhle. No, nevím, kde seš vůbec ani. Tady. Jo, tak ho zabij. Ale když on je na druhé straně, já ho nechci, ty ho chceš. Já potřebuji se najíst, víš, já mám malou HPčka, mám dvě HPčka. Já už se najím. Dobře. Běž ho zabít. Ježiš, než tam vylezu, tak bude den. Ježíš, máš 15-22 night. Tak už mě trefil, že jo, už jdeš se mnou. Běž ho zabít. Se mnou vykoupat. Dobře. Ukáž. Tamhle máš skeletona, no. Mám ti pomoct? Ne, dobrý. Dobrý. Kolik je chceš těch kostí? Jenom jednu potřebujeme snad prej. Počkej, já se kouknu na ten quest. Je to splněný nebo ne? Hele, ne, no mě to ukazuje, že máme dvě ze tří, jo. Dobrý. Ale... Ale ty máš dvě. Já nemám ani jednu. Nemáme tu druhou. To nevadí. Mně přijde, že se to prostě jenom předtím jakože aktualizovalo, že máme dvě ze tří, ale vlastně nemáme žádnou, protože ty jsi to vyhodila. Takže se to neaktualizovalo, víš co? No jo, tak nejdu. Hele, brane většina tý prase. Dobře, potřebuji pádem ještě dvě kosti sehnat. Jo, hledám. Ovce. Saka, co spadnu? Tady byl ještě jeden skeleton, už ho nevidím. To je špatný. Že jo? Hledej, Maky. No není. Hledej. Od čeho tě platím? Cože? Ale mám zaplay auto, že ho nechci skákat. Co to jak já je? Ho mám vyplay. Já ho mám zaplay. A vy jsi zase zapnul. A mě neskáče. Musím skákat já. Jak já nesnáším prostě ten auto jump. Bouchni. Boucháš. Bouchni, prej. Jo, tady bouchnu. Koukám, no. Stává se. No tak lidi, teď nám chvilku, my ty skeletony snad někde najdem, protože tohle teda vypadá jako hon na dlouhou chvíli.
Vůbec nikde se nechtějí ukazovat. Maky, co, co to tady je? Jaky, nevím, co to je za to? Nevím. Co to tady? Já nevím, ale utíká to. To nemá nějak moc zápek. Aha. To má nějaký bo... Možná? Aha, au. Ok. Co to je? On má rybářský prut? Počkej, já ho jdu zabít. Chudák. Forager nějaký, nebo já nevím, to bude... Ok. Získali jsme z něho rybářský prut. Počkej, já ti jdu zabít to pomoc s tímhle tím upírem. Aha. Dá ti na dvě rány. Kdybys to chtěl vědět. V pohodě. Hele, 180 HPček, 170... 110... To bychom mohli dát, mě zatím teda jako se ještě ani nedotknu, jo. On pak ke mně hodně šel. Dělal tuli tuli a už jsem byla mrtvá. Chtěl dát tu... zase vám upíří tu, krev z něho jsme dostali. Jo, hele, proč je červená obloha? To je východ slunce. Jo, dobrý, už jsem se řekla. Nebo... Já mám dvě kosti, už se to nesplnilo se to už. Skull and Bones, počkej, pickaxe jsem tohle můžeme zničit, možná no, kost mám. Máme skvělé. Podívám, vem jí, pojď sem, pojď ke mně. Ha, best friends forever, máme to rychle nejlomeno home, Adam. A je to hotový. Dobře. Takže, počkej, jak teď začalo teda pršet, tak je to pěkně teda hnusný, ale já teda i tak či tak jdu si teda lehnout, teď máme teda úplnej den. Dobrý. A můžem teda splnit ten quest? Tak pecka. Best friends forever, paráda, můžeme mít pejska, ale pejska si ochočíme až příště lidi. Takže asi tak, uvidíme se ještě tak někdy příště lidi u dalšího dílu a zatím se mějte, tak čus. Čus.